Nesmyslu bývá u našich klientů většina, mnohdy i drtivá většina, třeba tři čtvrtiny, 80%, poněvadž jsou to jenom taková plivnutí slin a nikoliv reálné zhodnocení toho, s čím byl člověk spokojený nebo nespokojený, prostě jenom utrousí, že ho někdo naštval, slušně řečeno, a aniž konkretizuje, co konkrétně se mu nelíbilo. Když budu cítit nějakou firmu jako konkurenta a rozhodnu se jí poškodit, a spustím nějakou kampaň pomlouvačnou, řekněme, vzhledem k té druhé firmě. Přijdete na to? Odhalíte mě? často bývá přesně tohle Počkejte, to, a to se normálně děje tady tohle to se děje naprosto běžně Vážně. ne než to normálně ale běžně tak jistě Já jsem asi naivní, vidíte? jsou různé obory typicky autobazery můžu zmínit kde zkrátka konkurenti mají potřebu kydat špínu a hnůj na svého většinou úspěšnějšího konkurenta takže nás si firma najme na to abychom se pokusili zjistit Kdo to je? tak jestli vítr nefouká z jednoho konkrétního směru a když bych byla zlá a chtěla někomu uškodit. Můžu si na to u nás někoho najmout, kdo za mě tu špinavou práci udělá? Já teď směřuji k tomu, že vím, že v Rusku třeba existují ty takzvané troll factories, ty továrny, kde vlastně se spouští ta propaganda nějakým směrem, třeba i k nám, tak tohle bude asi něco podobného, ne? Je to tak. Vím o tom, že existují firmy, které jednou z činností, které nabízejí, je to, že zkrátka buď očernují konkurenty, anebo živě se snaží chválit toho svého zadavatele, čili plní internetové diskuse oslavnými a pochvalnými články o tom, jak je skvělý a nejsou to reálné zákaznické recenze. A jakým způsobem na to vlastně přijdete? Přes ty svoje softwary, že, že vlastně odkud ten vítr fouká, kde je ta trolí továrna? Tak ty softwary primárně umí jenom najít tyhle ty diskuse, pak z je to na lidském úsudku snažit se zjistit, že když se z čista jasna, z měsíce na měsíc nebo z týdne na týden výrazně zvedne objem diskusí o nějaké konkrétní firmě a podíl těch diskusí je negativní, tak to začne být i podezřelé takže pak už člověk musí jenom intuitivně pátrat potom kdo mohou být ti lidé, kteří tyhle ty pomluvy třeba na klienta trousí, ale existují i softwarové cesty. Masaryková univerzita v Brně vyvinula software, který umí s určitou mírou pravděpodobnosti určit že určité texty mají společné větné vazby a používaná slova, čili je vysoce pravděpodobné, že je píše jeden autor, byť neznějí úplně identicky. Kolik lidí může být na straně těch škodičů? Tohle nedokážu říct, nicméně na straně těch škodičů je těch lidí vždycky víc, poněvadž česká nátura je taková, že je potřeba někomu pěkně zatopit a, a poškodit ho. Takže myslím si, že těch škodičů vždycky bude víc. Pojďme dál. Lenka píše, dobrý den, ráda bych se vás zeptala, proč ženy v reklamách například na vložky a tampony a jiné zboží, které je čistě pro ně, pořád zpívají a chovají se tak infantilně a hloupě. Při takových reklamách jim je mi trapně a jako žena se velmi stydím. To, možná víte, jak to funguje tady. Tomu věřím. No, na to je přesně tahle odpověď, že zadavatele těchto reklam mají ověřeno, že tenhle ten styl na spotřebitelky výjima možná tuhle tazatelku funguje. <laughs> Takže, no, tak možná vyjma i víc tazatelek, které, které nás teď poslouchají. Celý ten reklamní průmysl má za cíl přinutit nás ke koupit, to je celkem jasné. Uh, je to etická záležitost? Já tady s otázkou etiky nemám vůbec ani ten nejmenší problém. Spíš mě tahle ta otázka vždycky trošku nadzvedává. A proč? Prostě proto, že daleko neetičtější je natáčet reklamu na jogurt s umělohmotným ovocem, které tam padá. Do bílé tekutiny, která není jogurtem, a tak dále. Neboli reklamní průmysl používá nepoměrně neetičtější, odporné postupy, zatímco neurovýzkum zkrátka jenom změří, co se děje v lidském těle, když sleduje nějakou reklamu. No ale poslouží tím potom tomu reklamnímu průmyslu. Poslouží reklamnímu průmyslu k tomu, co je jeho cílem odné paměti, neboli přimět zákazníka ke koupi. To dělá reklamní průmysl dlouhá léta od samého počátku. To, co děláme my, je prostě jenom další součástí tohoto, a já v tom skutečně nevidím nic neetického. Jak moc berete v úvahu, že lidé lžou, a nebo prostě to v tom krátkém časovém úseku tomu nevěnují úplnou pozornost. Prostě tam hodí like. Tady třeba Tereza píše, co si myslíte o lidech, které do recenze zakoupeného projektu napíší. Čekám, až mi dorazí, abych ho mohl vyzkoušet, k tomu produkt ještě ohodnotí, například mu dají pět hvězdiček. Všemi příspěvky se nezabýváme, žádný software by ovšem nedokázal posoudit, jestli se jim zabývat máme nebo nemáme, čili uh, kolegyně analytička, který takovýhle příspěvek o konkrétním výrobku vidí, ho ignoruje, vypustí a zabývá se až tím, když uh, člověku ten výrobek přijde a uh, napíše reálnou recenzi. Standalovecký litoměřice píše, pane Petrášku, chci se zeptat, zda se uh, také zaměřujete na takzvané troly, kteří v internetových diskuzích šíří pro ruskou či pro komunistickou propagandu. My v současné době nemáme mezi klienty žádnou politickou stranu, takže se jimi nezabýváme. Troly se zabýváme v okamžiku, kdy škodí některému z komerčních firm, některé z komerčních firm, pro kterou děláme se ještě vrátím k tomu neuromarketingu, protože jsme se bavili o věcech, které nefungují. Které fungují, ale pak a také existují věci, které mě nadzdvihnou. Já to nechci úplně být konkrétní, ale prostě zelená postavička s odporným ječivým hlasem ve mně vyvolává negativní emoce. A prostě odmítám jít a cokoliv si koupit od ní. I negativní emoce fungují v reklamě tak, že to může mít pozitivní účinek? Mm, ano, tomu tak je, fungují v tom smyslu, že člověku v útkví v hlavě nějaká ta konkrétní firma, zadavatel té reklamy, e, která třeba na člověka jako taková působí odpudivě, negativně. E, nicméně, když e, potom se člověk rozhoduje e, o pořízení nějakého výrobku a má v hlavě zakotvenou někde v tajných místnůstkách e, tu firmu jakkoliv s negativní souvislostí, tak prostě vyťuká, e, vyťuká na internet tu její internetovou adresu nebo vstoupí do její kamenné prodejny. Matěj Petrášek je jeho stradio žurnál.